Městská policie Praha 3, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, já na baráku nějaký dva remontuji tu nějaký kolem, protože jo, podle mě ho ukradli. A vy teda máte podezření, že to kolo je kradené, jo? Mám podezření, že to jsem kradé, ale tady nebydlej, nevím, co tady vůbec dělá, jo, v tom baráku. Tak jo, posílám je tam. Jo, díky moc, naschle. Prosím, naschledanou.